V tomto videu bych vám ráda ukázala, co je to vlastně ta falešná kaligrafie, k čemu ji můžeme použít a jak ji vytvoříme. Pojďme na to. Nejdříve si ukážeme, na čem se falešná kaligrafie zakládá. Jak můžete vidět, píšu brašpenem tenké a široké stopy, které vlastně budeme napodobovat tenkým hrotem. Vše si nejprve napíšeme pouze monolinkou, tenkou stopou, a později doplníme tenké stopy o široké stopy, abychom napodobili efekt kaligrafie. Tímto stylem budeme dělat jak písmena, tak i čísla a naučíme se taky doplňkovou abecedu, která je hůlková. Zaujala vás falešná kaligrafie a chtěli byste se dozvědět víc? Ráda bych vás pozvala do placené části kurzu, kde se dozvíte, jak vytvořit všechno písmenka abecedy, jak vytvořit kompozici a kombinovat písma a jak písmo speciálně ozdobit. Na závěr si se mnou vytvoříte 3 přáníčka. Doufám, že se rozhodnete pokračovat se mnou a budu se na vás těšit.